Ahoj, pojďme se podívat na dospělejší model rádiem řízeného modelu lodě a je to Vector SR48, tedy skoro 50 cm loď, ale se střídavým motorem, což nám v podstatě dává takovou výhodu, že se nebudeme muset starat o to, jestli nám někdy na komutátoru vyhoří uhlíky nebo ne a budeme muset ten motor vyměnit. Tak, tenhle model je v podstatě skoro 50 cm dlouhý a skoro 12 cm široký. Tak, zase je to samozřejmě RTR verze modelu, to znamená, nemělo by tam absolutně nic chybět, kromě snad 4 tuškových baterií do vysílače. No a uvidíme, jakou to bude mít soupravu. To znamená, máme tady zase samozřejmě instruktážní manuál v pořádku a pak tu máme takhle loď. Vysíláč dvoukanálový, stojánek, USB nabíječ, koukám. Takže pojďme se na to podívat. Vysílačku máme, ještě náhradní vrtulka, oboustranná lepicí páska, imbusový klíč a ještě další klíč na povolování. Pozor, máme tu už dospělou nabíječku, koukám. Ano, vlastně hned si ji můžeme rozdělat, podíváme se. To bude určitě na 2 nebo na 3 článek Lipol, podobná těm, co dávají k modelům letadel. Ano, klasická 1 amperovka. Ne, tady tato umí 800 miliků, dobře, ale umí 2 článek a 3 článek Lipol. Máme k ní 220. Máme tady prakticky stojánek na tu loď. A pak už tady máme vlastní loď. A baterku jsem nenašel, takže ta už by měla být instalovaná. A, pardon, ne, baterka je tady. Takže máme všechno. Máme baterku o kapacitě 1000 mAh, je to 3 článek, tak to bude hodně zajímavý výkonově. Pak tu máme tu nabíječku, stojánek, vlastní loď a vysílačka. Vysílačka, tak koukám, že je v podstatě stejná, tak jako u těch předešlých modelů, to znamená u SR48 se stejnostněným motorem a u SR30, což byla ta nejmenší varianta lodě. Já už si teďka do modelu takhle vložím 4 tuškové baterie, čímž si zajistím to, že budu mít připravenou vysílačku. Zkusím ji teďka zapnout. Ano, výborně. No a loď zase vzadu kormidlo, šroub, povolím tady vlastně zajištění. A takhle odkryjí trup, do kterého potom instalují baterii. Je tam přijímač, regulátor a střídavý motor. To vše. Baterka se chytá tady dopředu. Tak a teď si zkusíme bez čtení manuálu spárovat vysílač s přijímačem. Takže u těch předešlých modelů jsem vždycky musel zapnout nejdřív model a pak vysílačku, aby se to našlo. A tady jsem na to strašně zvědavý. Jinak tady už je XT60, což je taky zase pokrok. Tak a teďka jsem zapnul nejdřív vysílač, čekám na spárování s přijímačem a nic se neděje. Jo, prostě zase budu dávat maximální výchylky plynu, ale nestane se tak. Přitom manuál mi to tak říká. Takže OK, nevadí. Uděláme to tak, jak jsem to dělal u minulých modelů, to znamená nejdřív zapnu model, přijímač čeká na signál z vysílače, zapnu vysílač, počkám pár vteřin, teď se mě to chytlo bez problémů, zahrál mě regulátor střídavej, už mě jede kormidlo a samozřejmě už jede motor, takže tady to bylo absolutně bezproblémový. U té SR48 ze stolně jsem trošku jsem bojoval s tím stejnostěrným systémem, no ale tady už všechno funguje, to znamená mám zatáčení, mám plně, samozřejmě mám tu zpětný chod a tím je to hotový. Vysílačka, jestli jsem to neříkal, opět dvojí výchylky, podle toho, jak chcete mít ostrý zatáčení a reverzi na oba kanály, což nevyužijete a trimování kormidla. Tak, jakmile tam baterku potom chytnete, chytne se zase tady a je tam páska, tak takhle loď musíte před tím, než udáte do vody, zacvaknout a zajistit tou pojistkou, tak, aby byla vodotěsná.
Loď disponuje tím, že jakmile se převrátí, měla by se zase bez problémů jakoby otočit zpátky na svůj kýl. Dokonce tady u těch lodí jsou ty stabilizační bočnice, asi aby to bylo víc stabilnější při vyšší rychlosti. A věřím tomu, že tady u tohohle modelu s tím střídavým motorem a na tříčlánek už to bude mít rychlost podle mě kolem 50 km za hodinu, protože ty menší jezdí kolem 22. Takže zase i tento model vyzkoušíme si v bazénu, kde jsou ideální podmínky, a to díky spolupráci s Wellness Kuřim. Takže tímto vám zatím děkuji za pozornost a uvidíme se u testovacího bazénového videa.